Dobrý den. Dnešní doba je taková poměrně zvláštní, říkáme ji koronavirová, a tak jsme pro vás připravili pár informací z realitního trhu, abyste věděli, jak se aktuálně orientovat. Ahoj Katko, to je naše makléřka Kateřina. Děláš makléřinu velmi dlouho, co tě na dnešní době nejvíc překvapuje? Co se teď děje nejvíc divného? Víceméně mě to ani nepřekvapuje, vzhledem k tomu, že klienti nám stále volají a píší mi ohledně rodinných domů v Říčanech, kde právě teďkom natáčíme. Jsou to krásné rodinné domy, dispozičně 4KK se zahradou, což zrovna v tuto chvíli, kdy bohužel máme omezený pohyb na veřejnosti, je jasná volba, proč si tento dům vybrat, protože nemusíme trávit čas doma, ale využít ho tady na zahradě. A jak jsou na tom domy cenově? Nejsou pro lidi nedostupné? Naopak, a cenově si stojíme velmi dobře, vzhledem k tomu, že oproti konkurenci jsme použili nadstandardních technologií a navíc špičkové prémiové značky, které tady byly použity, takže naše ceny jsou super. A když to porovnám třeba s bydlením v Brně v bytě? Tak, podle mě to je naprosto jasná volba. Vzhledem k tomu, kde se pohybují ceny bytů v Brně, máte za cenu bytu v Brně rodinný dům v Říčanech. To je úplná paráda. Děkujeme, že jsi nás tady aspoň trošku provedla. Není zač.